Kdo připravený? Vy taky? Jdeme do toho. Jdeme na to. Pojď na balón, pojď na balón! Pojď mu do strany, Danieli! Do strany jdi, Kubo, ke mně! Do strany jdi, do svý! Na zem odej, na zem a na Daniela. Kubo! Kubo! Pojď si na svou stranu, tam vůbec nelez! Dopředu, dobře, nevadí! Ještě, pojď! Danieli, dáš, pojď na balón! Hraj balón! Danieli, balón, Daniel má! Balón, balón musí být, balón! Zlastiku dopředu hraj, hned! Pojď, Danieli, přerychlej, Danieli, pojď! Jeden, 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 jdi dopředu, Danieli! Jeden, naši, Danieli! Tak, a pojď, pojď! Dělej, dělej! Pojď do bola! Ještě, výborně! Pojď ještě na balón! Dělej! Neseď, neseď tam, pojďte, co pojďte tam. Pojď, máš bol, Peťo, Peťo, Peťo má! Dobře, Danielovi, když to nehrá, dej Danielovi! Ale dopředu pojď, Danieli, to nevadí, Juli dole, my jo, Luďku ne, ještě Kuba. Jelej, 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 jelej. Dobře, nevadí. A pojď, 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 Danieli, jdu tam. Fotbalového turnaje, které je u příležitosti dvě dětí a první řadě mi dovolte, abych přivítal mezi náma starostu města Rosicami, pana inženýra. No a teď přistoupíme k vyhlášení výsledků. Předně kluci, vám děkujeme, výkony byly úžasné, a teď jste přípravky hokejový a fotbalový, tak to bylo vynikající. Takže vám děkuju, samozřejmě, že děkuju i trenérům za to, jak vás vychovávají a jak přistupují k výchově naší mladé generace. Doufám, že budete kopat líp než včera naše reprezentace. Nicméně, výsledky jsou daný a na pátém místě se umístili Kohoutí ročník 2006 B družstvo. Oni mají druhou lidu. Já chyba. Že mají pátu, to mají pátu. Ale pak to mi dávali na Danieli, otoč se tam, pojď tě. Thank you.
letošní ročník 2004. Tady pojďte, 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 pojďte,